Vzorový byt na veletrhu Design Shaker je navržen ve stylu digitální romantiky. Hlavní barevnost je růžová, pastelová, která se nachází v kuchyni, v obývacím pokoji a v koupelně. A potom jemně tyrkysová, kterou máme právě tady v ložnici. Tyrkysovou doplňuje šedivá, kterou najdeme na koberci, a potom tmavší šedivá, kterou najdeme na dvířkách, například v šatní skříně a potom na otopném tělese. Zajímavostí jsou zlaté akcenty, které najdeme právě na tom potahu, který se propojuje jak na té čalouněné posteli, křesílcích i taburetu, ale například i na ventilu u toho radiátoru. Trendem poslední doby je mít každou lampičku jinou a i noční stolek. A tak máme zde noční stolek jeden užší a vyšší a druhý nižší a delší. No a nad každým je celá jiná lampička v černém provedení, aby se to pěkně doplňovalo. Ráda bych zmínila také digitální potisk, který je na výplni dvířkách šatní skříně, který opět navazuje na jemný motiv právě na tom čalounění. Digitální romantika, to je vlastně kombinace moderních materiálů, jako jsou právě lamináty, kovolamináty, akryláty a moderní kování v pastelovém provedení, jak vidíte právě tady v kuchyni, kde máme použitou růžovou a v ložnici následně tyrkysovou barvu. V kuchyni je použitý bezúchytkový systém Servo Drive a současně máme na ostrůvku použité úchytky. Jedná se o velmi zajímavý trend, který jsem viděla například na Living Kitchen v Kolíně nad Rýnem. Dvířka jsou bílá v kombinaci s šedou, oboje z akrylátu a akcent je doplněn zlatým kovolaminátem, který se nachází současně i na obkladu v obývací části. Jídelní stůl máme v dřevodekoru, který ladí i s tím obkladem na ostrůvku a tento dekor se nachází i na konferenčním stolečku. Zajímavostí je použití růžového lamina na skřínce v obývací části. Z tohoto materiálu je pak vyroben druhý menší konferenční stolek a například i korpusy právě tady na tom kuchyňském ostrůvku, které jsou vidět pouze, když skříňku otevřeme. Tady ty rafinovanosti nám umožňuje právě zakázková výroba. Zajímavostí je kombinování potahových látek. Například tady u jídelního stolu máme každou židličku jinou, a ty tři čalouněné mají každá jiný potah a v této potahové látce jsou potom polštářky na pohovce, která jako celek je velmi decentní a jemná. V této koupelně jsme použili na podlahu místo klasické keramické dlažby vinylovou krytinu od značky Koberce Breno, což je celkem netradiční, ale lze to použít, pokud se dá správný podklad, tedy stěrka a lepidla vhodné do vlhčených prostor. Totéž platí i o stěně, kde není klasický keramický obklad, ale v tomto případě se jedná o obklad laminátu z kolekce Washroom od Formajky. Za zmínku určitě stojí i tato akrylátová vana volně stojící, která v tomto velkém prostoru velmi pěkně vyniká. No a vše doplňuje nábytek vyrobený na míru, který barevně ladí s obkladem a velmi zajímavé jsou dvířka z akrylátu, potěštěná dekoru pouze leskem. Tento dekor navazuje i na poličky uvnitř zrcadlové skřínky, kde jsou natištěny na skle. No a na druhou stěnu jsme použili v koupelně celkem netradičně vinylovou tapetu ve zlatém provedení, která zde krásně vyniká a před ní i samozřejmě ta volně stojící vana. Ráda bych také zmínila otopné těleso, které je v šedém provedení a má zlatý ventil a tak krásně ke všemu ladí. No a určitě stojí za zmínku i sanita, umyvadlo a závěsná toaleta, která má speciální povrchovou úpravu Cataglaze a tak je mnohem lepší na tu finální údržbu při běžném režimu.